3, 2, 1. Turu. Že máme zprávy, já mám jaký zrakovické dvě základní škole, takže budeš Turu. Ano, tam vidíme Dubše, koukejte tam, učíká, ano, tam je svědek Dubš. A Dubš 2 si teďka možná přede auto a možná viděl Beatu. Podle mýho Dubš by měl být psychiatrní léčebně, páč Dubš to má v hlavě pořádku. Byl na operaci takových hlaviček a vlastně zjistil se, že má mozkovou dysfunkci. No a vlastně ty jsme zjistili, že je sexuální teplouš. 20 vteřin! Ty man, to spíše co? Dubš teďka vlastně šel za Cukran je tady nahoře. Cukran, jo, to je na náměstí. To je na náměstí ta palačinkárna asi, nebo...